Má své příznivce, tak pozbuďte ho. Závodníci, na místa, připravte se! Pozor! A máme odstartováno, tým vystartoval v 3. vteřině u základny, no a já jsem opravdu zvědav, kdy nám bude voda ze stroje. Takže voda v 13. vteřině, Pečka stává na hranici 40 metrů, rozdělovač je na místě a je tady hodnota útoku 27. Tak tam je to velice spožděné, 30-15 zapisuje tým zatím nejhorší čas dnešního rozběhu v průběžné pořadí dnešní soutěže je první místo Dolany 19-12, Obice na druhém místě 19-62, Níšovice na místě třetím